samý obraz vidíme, kde u jeho syna Karla IV. Toto jsou tedy znaky, které jasně hovoří o genetické souvislosti těchto dvou jedinců a přímo podporují autenticitu této. Výzkum přinesl samozřejmě další výsledky. Jak jsme již řekli, definitivně vyřešil do dnešních dní přežívající nejistotu o věrohodnosti pozůstatků. Tělesné pozůstatky Lucemburského jsou dobře zachované, ale neúplné. Král byl 171 cm vysoký, atletických proporcí. Relief svalových kuponů na kostce hovoří o svalových kostech. Thank you.
Jo, jo. Nejste první ani poslední určitě. Thank you.
Thank you.
synem republiky. Tady emocí novince jsme dělali, jak mě